Dobrý večer, dobré večer, dámy a pánové. Máme tady další pokus o vylepšení mého nového RTG klubu. Jdeme na to, udělal jsem tady nějaký squad battles, takže jdeme na 2x78+, jdeme si chytit nějakou ikonu. Já tam tu ikonu cítím od rána. Tak v prvním balíčku 2x78+, je skvělý maňan, který se hodí. To minimálně dost dobrý podre. 2x78, parádička, berem. Jdeme dál. Tady máme jeden hráč 82, bude to zase Volkout, já doufám, že jo, jdeme na to, hele, je to Japonsko, je to LZ-ko, Volkoutu není, přeskakujeme, nebudeme zdržovat, protože nás čeká nakonec ten nejlepší balíček, 2x85, tak let's go, hele, jeden hráč 83+, máme Volkout, necháme se to až nakonec, tak Španělsko, SLK, to nic dobrýho být nemůže, je to 83, teďka dámy a pánové, je to hlavní. 2x85+ za 30 zápasů v evoluci. Let's go baby, dej mi konečně. Promo to není, je to Francie, je to Mbappé? Není to Mbappé, je to duplikát, Maňan, výborně, přesně to nejlepší, co mohlo padnout. To double walkout, come on, let's go baby. Dej nám Mbappého, vylez Mbappé, come on, pojď zprava, vylez Mbappéčko, pojď, Mbappé to není, je to... Oblak, tak aspoň nějaký vodr, let's go.